Takže čau lidi, tady Barry a dneska se nacházím v Chorvatsku, jsem tady na týden a jsem v Chorvatsku na rampách. Tady to můžete vidět, kameraman vám to ukáže. Se vám ozvu, až budu mít helmu. Takže lidi, můžete si všimnout, že už na sobě mám helmu a my jdem na ten první skok. Jako první skok je skok takový na rampičku menší, nebo co to je vůbec. Dám. Škotil jsem, ale myslím si, že to je docela dobrý, tak si půjdu skok z toho, to bude easy. Tak to jsem asi moc zakřik. Musím to ještě vyskočit jednou. Zase škotil. Tak tohle asi úplně nedám. Teď mi to ještě ujedeš koleběžky. Co to je? Tak jsem se málem vrátil do půlu. Tak tohle asi úplně nedám. Já to takhle ovědu, skočím, je pohoda, takhle to vyjedu. Tohle je nejtěžší skok na světě. Tohle vstávám vždycky. Kdo se zasmál, takže to napište do komentářů, jestli jste se zasmáli. Tak tohle se mi moc nevydařilo. A my si to tam přesuneme. To 3, 2, 1, teď. Takže lidi, tohle úplně přesunutí nebylo, ale tohle fakt neskočím půdale. Takže a zkusím skočit tohle, pak jet a přeskočit. Držte mi palce. Tak tohle bylo spíš slajdnutí. Možná ještě taky rozbít tady hůb. Ještě přeskat. Nejde. Jestli to umíte, napište do komentů. Já nevím, a teď, kdybych tam nedal nohy, tak to mám. Takhle se to děje. Takhle. Ale to asi úplně nedá. Takže se zase přesuneme na ty rampy. Takže lidi, jsme na rampách. A teď jsem bez nohy. Tohle bylo zase moc místo. Lidi normální. Když se mi nepovedl skoro ani jeden. Možná ani.
tolikrát opakuju, ale prostě to není. A paň teď jsem skočil vere. Tak teď se mi to nevydařilo. Koukejte to jako. Bylo znovu. Ale kdybyste to předtím viděli, tak lidi, víte, proč se mi ty triky nedařejí? Protože tady jsou klouzavý rampy. Koukejte, já vám to ukážu na jednu. Třeba na týhle. Tak. Tak. Tak třeba tuhle. Tamhle, jak kouřelo. Tohle to neklouže. Tak já se kouknu lidi. Kameraman říká, že tohle to klouže. Neklouže. Aha, tak no. Říká, že neklouže. Podaří se mi někde rampu překonat. Kameramane, podej mi koloběžku. Teď bude extra. No, lidi, dokázal jsem to. Zkusím to ještě dám. Třeba na tamhle tu. Tamhle tu velkou. Ty vogo, ty tím se málo vysekal. Já vám ukážu, jak jsem jel. Já jsem takhle jel a takhle jsem jel. To bylo fakt hrozný. Teď se mi to nestane. Tak tohle jsem ještě neviděl. Tady se nemá jezdit, ale já to risknu. Lidi, promiň, že jsem řekl prostý slovo, ale tohle bylo fakt extra. Já jsem se úplně bál, to úplně takhle vyletělo. Já se někam přesunu za 3, 2, 1. Takže lidi, tady budeme skákat jenom něco, takhle budeme jít. A skákat nějaký řeké. A je tady hrozný vedro. Už jsem nějaká fouka z toho, jak mám helmu. Protože je tady hrozný vedro. Takže helmu se sundám. Protože stojí už k ničemu. Vidíte vodu. Je fakt hrozný. Takže já se vám ozvu, až budu mít zavázanou kaničku. Takže lidi, už mám zavázanou kaničku. Nebo mám zavázanou. A teď pojedu. Teda. Schválně složí takové. Napište do komentářů. Tady je blízko rampa, to jsem to dal vystavit. Takže teď to udělám tady. Já docela to bude.
Měla to být úplně otačka, ale to já teď jak pojďme. Tady procházejí lidi. Já skočím vlány. No, skoro byl. Ale šel jsem už moc blízko do kamery. Takže... Teď je 3, 2, 1. Yes, je tam. Koukejte, jak mám spocený tričko. To je kvůli tomu, že se...